Ahoj, já vás vítám u dalšího videa ze Simtu. Dneska tady máme zase tramvaje. Dneska pojedeme linku 1, minule jsme jeli linku 2 s pražským KTčkem, tak dneska pojedeme s další úpravou, taky od Vikra. Dneska to ta byla úprava na T605. Stojíme tady na Koprasech, za jakou minutku a půl pojedeme na Střelnou horu, tak si tady nahodíme naše T6. Tak, zvedneme panťák. Vlezem si tady do kabiny. Já nevím, jestli tady má nějaký hlavní vypínač, nebo vypínač řízení se to jmenuje. Tak dám první polohu a druhou. Dáme dopředu. Ještě se tady přihlásíme. Jedem za 54 sekund. Zapneme světla, může se na ně podívat zvenku, na té 605. Tak máme tady mlhu mírnou, což je taky nová věc, co byla přidána do Simtu. Máme tady ta evidenční číslo 8657 a vzadu 8658. Víte, tak dveře výklopný, bohužel to nemá, protože autor to i zkoušel. Ale nějak to nevyšlo. Jak můžete uslyšet, tak máme i upravené zvuky, které jsou hodně luxusní. A fakt zní jako ty T605, co máme tady v Praze. A tenhle zvuk je fakt úžasný. Tak, zapneme ještě topení na ten druhý stupeň a posuneme se. Jinak linka je na nějakou necelou půl hoďku. Toho videjko bude další než to první. Ale co jsem koukal, tak ještě teda nebyla ani premiéra. Ale už tam je myslím nějakých 20 lajků. Možná 22, teď se nejsem úplně jistý. Každopádně to je docela jako šílený. Jako já věděl, že hodně lidí si psalo o ten Simt, ale že až takhle moc lidí to budou chtít. Tak chtěli jste to, tak to tady je. No, na další zastávce, na Lidické, nebudeme na čas. Je za 5 sekund, o tam teď máme odjíždět, to my nestíháme vůbec jako. Tady možná ještě bude červená. No, stůj, tady u nás, že jo, my jsme tramvaj. To jedeme v tramvaji. Ale ten zvuk, ten je úžasný. Tak, já se podívám, kolik zhlídnutí má to video. Když tady dojedeme na ta zhlídnutí, kolik lajků má to minulý video zatím. Má zatím 22, no. Takže jsem jako říkal, pokud by se vám líbilo i tohle video, Lidická, tak si můžu klidně ukázat i trolejbusy a klidně i autobusy. Něco z těch trolejbusů ještě natočím asi dneska. Ať jako potom nemusím nějak s tím pospíchat. Já bych možná dal to, že Simt by vycházel nějak pravidelně, aspoň bych se ta o to pokusil. Nechci nic slibovat. A dejme tomu, já nevím, každý úterý, kdyby vycházel. Dejme tomu v těch 6 večer. Tak, tady musím zastavit. Jak jste si asi všimli. Tak. Nápravně výchovný ústav.
Jak jste si teda asi všimli, tak máme tady pražský hlášení, no, pražský gong, spíš, ale i pražský označovače. Označníky, ne označovače, označníky. A nikdo s náma nechce jet? To je divný. To je hodně zajímavý, že nikdo s náma nechce jet. No, další zastávka je evropská. Tady to můžeme rozjet na těch 60. Jak to je 65, by měly mít maximálně 65. Takže můžeme těch 60. Tady budeme najíždět na takovej nabířek barandovský most. No, podobnej tomu, co je na Barandově. No, tady zase kopec, že jo, a Simt, tramvaj a kopec, není úplně nejlepší kombinace. Víte, jsme nějaký 60, nevím, 45. No a tady bude 30 potom. Takže na evropské bychom měli stáhnout nějak zpoždění. Já doufám, že tam aspoň někdo bude stát. Jak a jediná vada na tom repaintu je to, že má modrý zrcátka, což asi jako nebude chyba autora, ale Simtu. Protože Simt není úplně nejlepší na takovýhle to na repaintování. Tak. 30 maximálně tady máme. Pojedeme rovně. Tady si zablokujeme tu vyhybku. No a tady bych řekl, že bude asi tak pade 15. A tady padem 15. Tak. Podle mě ani rychlejc by se nemělo jezdit. No a zpoždění asi moc nestáhneme, jelikož teď jsme měli odjíždět. Tak. Tady jsme na evropský, tam na ostravský KTčko. Evropská. Tak, zastávka. Evropská. Jo. A vzadu nám ještě někdo dobíhá. To nechávám, že ty lidi v Sintu stojí takhle úplně na konci toho. To fakt jako nechápu. Tak, tady máme 32. A tam je volno, takže pojedeme 60, nebo tady už potom jenom 50. Zacinkáme. Tak myslím, že jste nějaká 30, co nám tady píšou. 20 dokonce. Kdyby někdo nevěděl, tak ty rychlosti jsou tady na těch žlutých cedulkách. Zase předvěst, máme tam stůj. Tady jedem doleva. Hodíme si blinker. Snad nás to pustí. A pustilo nás to. Ale stejně musíme jenom 20. Možná 15 by se mělo jet. Tak, tady potkáme KTčko, se kterým jsme jeli minule. A někdo tam psal, myslím, že to bylo do chatu v té premiéře, že ten vůz ještě nejezdí, tak já vím. Jsi tak blbej nejsem. Já jsem tady v tom videu říkal, že tenhle vůz ještě nejezdí. Tak. Příští zastávka je tam muzeum. Nějak tyhle T605ky v Praze už rychle mizej. Protože mají ty dveře, že jo, vyklápěcí. To v Sintu tady nemáme.
ale když tak jsem tam zase nějakou fotečku. Kdyby náhodou někdo nevěděl, jak tyhle ty 605 vypadají v realitě, tak právě kvůli těm dveřím se odstavujou. Čekáme na odjezd dle jízdního řádu. Protože když jsou nové zastávky, tak jsou že vysoký, aby byl ten přestup, no, nástup a výstup na tu tramvaj pohodlnej i pro vozíčkáře a lidi s kočárkem. Takže jsou vyšší ty zastávky a jak ty T605 mají vyklápěcí ty dveře, tak by že jo, se nemohli otevřít. Takže by právě se zasekli od ten, tu zastávku. Takže proto tady ty tramvaje z 90. let Praha prodává za úplně směšný peníze. Nikam, myslím, že chodí určitě někam do Bulharska nebo někam tam na východ. Do Brna taky choděj. A je to úplně stupidní, jasně. Za mě. Příští zastávka Brigádnická. Za mě to je taky hodně smutný, že tyhle tramvaje mizej z takového stupidního důvodu. Samozřejmě, že jo. DPP a tak si vymýšleli takový úžasný důvod, jakože se nedají přestavit na nízkopodlažní. Což úplně... A nevím, já nejsem žádný tady inženýr. Takže vám úplně nepovím, jestli je to drevno nebo ne, ale... Úplně jako nevím. No. To bylo jen tak ohledně těch tramvají z reality. My už jsme na zastávce Brigádnická. Tady nám zase jede KTčko. Lidi, no tak, musíme jet. Ten kolega zablikal, zablikáme na ním taky. Bělovarská. Další zastávka je Bělovarská. Ještě máme nějakých 17 minut do konce. Tíhle linky. Tak, zastavíme, máme stůj. A zase já tam nevidím, tady musím si dát tenhle pohled. Tady z toho interiér bys tam viděl, ale... Jo, vrátí se to, nevím. Tenhle pohled mi vždy jde takový divnej v tom syntu. Z té kabiny. Tak. Zastávka Bělovarská. Bělovarská, vážení cestující, čekáme na odjezd dle jízdního řádu. A tohle úplně nechápu, proč to je takhle dělaný. Protože na začátku jsme neměli vůbec šanci to stíhat. Ty tady na každý druhý zastávce stojíme minutu. Tady se tady postojíme. Jinak myslím, že... Myslím, tu tahle tramvaj má kapacitu nějakých 99 lidí. Doufám teda. Myslím, že to je okolo nějak tý stovky. Takže by nám tady postačila jenom jedna, ale já jsem to nevěděl, takže... Takže tak, no. Tak, za chvíli už bude moct jet. Tak, můžeme jet. Další zastávka je Náměstí Osvobození. Se můžeme podívat zase zvenku. Tyhle tramvaje se mi strašně líbí. Nevím, čím to je. Prostě líbí se mi hodně. Hlavně ta v realitě. A v syntuny jsou taky špatný. Tak tady jdeme rovně. Takže hodíme v hybku a zablokujeme ji. A můžeme jet hned.
ještě, aby nám padlo volno tamhle. Tady to je tak blbě vyřešený, tahle křižovatka. Já když se teď postavím sem, abych na to viděl, tak zablokuju. No, tady už se musím podívat takhle, ale kdyby zastal někde dál, tak zablokuju tramvaj, co by chtěl jít jako takhle. Tak tady je křížení s trolema od trolejbusu. A to já nevím, jestli se projíždí taky, bez výkonu. To mi když tak napište. Náměstí osvobození. Protože já se v trolejbusech nevyznám vůbec. Jelikož tady v Praze teď v tuhle dobu máme jenom tu ekovu. Ten parciální trolejbus a ten je většině rozbitej. Takže já se v tom fakt nevyznám. No, křižíkovy sady a vidíte, ty jsou zase tady hned kousek. Zase tady budem čekat minutu. Tady potkáme T6 a 5. Zase na druhou stranu. Křižíkovy sady. No, zase tady čekáme 40 sekund, úplně zbytečně. Tak za 5 sekund můžeme jet. Už pojedem. Hradeckého náměstí. Další zastávku máme Hradeckého náměstí. Tady je 20, myslím. Přes ten kruháč je to 20. Je to 20. To je pojeden těch 20. Nějak tady to video teď natáčím tak, že nahrávám zvlášť, že jo to. Tady sim zvuk a zvuk tady mě, tedy snad nějak dám tak, aby jsem já nemluvil úplně k něčemu jinému. Snad se to nějak povede. Tak, tady už máme tu zastávku. Hradeckého náměstí. Tady ty koleje vedou se nikam. Ty končej. Což je jako zajímavý. Jo, a my máme volno, tak pojedeme. Novozámecká. Konec má za nějakých teda 11 minut. Takže to je úplně v pohodě. Tak tady by se taky asi mělo jít pomalejc. Tady pojedeme, já nevím, takových těch 20. Já nevím, jestli to není až moc pomalu. Snad ne. No, to je podle mě tak akorát. Nějak dá se tady vykolejit a koukám, že ty kola úplně nejedou po těch kolejích. A teď už jo. A když tady vykolejíte, tak vám to strhnu nějaký peníze. Tady, ze Simtu. No, zase máme stůj, tak budeme stát. Možná se někdy posuneme. No tak. Tak. Jsme tady na Novozámecké. Novozámecká. No, tady jsme úplně akorát. Jinak tady asi neuvidíme v Sintu nic zajímavého. Tady zase mapa končí jen tak. Taková už klasika. Hold, je to Sint.
To o to nemůžete čekat žádný zázraky. Příští zastávka, Hubáčovko. Jinak, myslím, že jsem někde i viděl fotky, že tady dvojice T6 a 5 jela na ten zadní sběrač, to, no, na sběrač zadního vozu. Což je docela zajímavý, nevím, proč to tak bylo, myslím, že to byla fotka nějak z Bratislavy, nebo nějak tak. A přišel mi to teda dost zajímavý. Je u nás ta fráze jezdí vždycky jenom na tenhle, na vřední. Je to taky nevím, proč se dělá. No, teď jsem malem vyletěl. Tak, Hubáčovka, zase tady nikdo nic nechce. A musíme zastavit. No, chce dokonce a docela dost lidí. Pojedeme. Přijde kosmonaut. Zastávka na znamení. Tak další zastávka je na znamení, takže tu můžeme když tak potom projet. Tak, to je takový esíčko. No, to jsem byl jako trošku rychlejc. No a teď tady pojedeme takovou nicotou. A zase asi by to mělo jít jenom 60. A ne víc. Jak tady bejvala zastávka Cihelna. Ta už tady není. Kolega tady. Tak. No, zase tady máme kopec, takže do toho to vůbec nejede. Ale vůbec. No tak. To musíme vyjet nějak. No, ještě kousek. No a jsme tady na tom kopci. Teď koukám a nevypadá to, že by někdo chtěl vystupovat. Protože by to mělo být asi tady to uvolnění dveří, by se mělo rozsvítit. A to nesvítí. Tady by nám to když tak taky by se mělo psát, že někdo chce vystupovat. My to prostě projedeme. 15 by se měl projíždět zastávky. Přijde kosmonaut. Tady aspoň tak to je v Praze. Tak, už jsme vyjeli, tak můžeme jet. Ono nám to snad... Aha, tak třída kosmonautu se nám nezapočítala. To je zajímavý. Tak to si tady budu muset tu zastávku posunout. Já nevím, jestli jsem udělal něco špatně. Nebo jestli se narozsvítilo to, že někdo chce vystupovat, což je dost možný. Každopádně... Tady by se nějak měl dát posunout zastávky. No, ztratili jsme 4 body. Což... je škoda, ale... nic zas tak strašného. Jinak ten pohled by byl o dost lepší nějak takhle. Aby bylo vidět... na to uvolnění těch dveří a ne takhle. Já nevím teď, jestli když si to dám takhle ten pohled... tak jestli tak zůstane... nebo ne. No, uvidíme. Za nějakých 20 sekund máme odjíždět. Tady máme reklamu. Nějakou na lavičce a za náma jede další jednička. OK. To je zajímavý. No, 2, 1, můžeme jet. Jak tady je to takový docela zrádný.
že člověk by si řekl, že tady může jet nějak rychlejc, jenomže tamhle už je zase oblouk. A je hodně ostrý, takže tam pomalu. Nějak tady si to levituje. Není to tady dodělaný. A co si budeme vypadat to... No, tady už zas tak ne, ale tam nahoře to vypadalo hodně pěkně. Další KTčko tady potkáme. Tady fakt podle mě tak maximálně 15 by se mělo jezdit. Ty oblouky jsou hodně ostrý. A tamhle budeme podjíždět pod mostem. Vyhybku máme správně, rovně bychom měli do vozovny, tam ale my dneska nejdem. My jedeme tady doleva. Tak. Tady budeme podjíždět pod mostem. Se můžeme podívat zvenku, že i ten sběrač nám šel dolů. Tady to je úžasné místo na screenshoty. Vypadají tady pěkně odsud. Tak. U stadionu budeme tak akorát na čas. Někdo nám chce vystupovat. Lidi tady budou nastupovat. Nevím teda, kde je tady ten stadion. Ten tady nevidím. U stadionu. To asi nebudeme řešit. My tady dostavíme, pustíme lidi. A pojedeme zase na další zastávku, která je u střelnice a je na znamení. No a někdo nám hned chce vystupovat. No a tu už se blížíme na konec téhle linky. Takže po téhle zastávce už nás bude čekat jenom konečná. Takže pojedeme teď zase 60. Ať tam jsme na čas. Ať lidi jsou co nejdřív doma. No, 22 lidí vezem. Tady podle mě ještě jich pár vystoupí. Tak. Tady máme tu zastávku. Tady tý lávky jsem si ani nevšiml. Se na ní můžeme podívat. Pěkná je. Jenom si říkám, že tady ta tramvajová trať se nemohla vlastně vyplatit tady městu. Želná hora, konečná zastávka. Když si vezmete, kolik to muselo tady stát. A že vlastně jdem tady do takového zapadákova. Ona už ta třída kosmonauta je docela takový jako okraj toho města, jo. A tohle to je zase jako o level vejš. No. Budeme řešit. Auta tady nejezdí jinak v téhle části. Tak a my už tady jsme na koneční zastávce. Já to jenom takhle zajedu. Teď nesejmeme zrcátkem, ne, lampu ne. Tak. Jsme tady teda na konci. Tě zastavíme, vysadíme lidi. Želná hora. Můžeme si tady dát třeba vozovnu. Že jedeme do vozovny. Ještě tady dojedem na kolej nějakou. Jenom aby se neřeklo, že tady stojíme nějak blbě. Ač kolega taky může brvet. Jak ještě tady tyhle, jako, já nevím jak se to říká, jako schůdky asi? Ale když to vyklopíte, tak potom můžete vylíst nahoru. Nedělejte to jinak.
No to asi ani se musí nějak odemknout. A že jsou tady, je to tlačítko v tom, je. My už jsme teda dojeli na konec tohohle videa. Takže já bych vám chtěl poděkovat, že jste se na něj podívali. Určitě, pokud chcete další videa ze Simtu, tak zanechte like nebo nějaký pěkný koment. Pokud tady zase bude hodně lajků, tak se určitě podíváme i na další tady videa ze Simtu a dáme si třeba nějaký trolejbus nebo něco takového. V popisku tam máte všechny důležité linky, jak na hru, tak na skin a tak i na merch. Určitě dejte odběr, pokud chcete tady víc videí ze Simtu nebo i z OMSI. A já se s vámi uvidím u nějakého dalšího videa ze Simtu, z OMSI nebo i z nějaký jiný hry. Čau čau.